Dobrý den, přímo od akváče v Teplicích. Za mnou v téhle nízký sympatický bytovce právě prodáváme 1+1. Chcete ho vidět? Tak pojďte. Byt najdete v prvním patře a má 630 metrů čtverečních. Je sice v původním, ale velice udržovaném stavu. A pokud nemáte v plánu okamžitou rekonstrukci, tak jistě poslouží ještě pěkných pár let dál. Kromě toho, že je byt na velmi žádaném místě, tak vnímám jeden velký plus, a to jsou náklady. Včetně platby do družstva, energie a elektřiny se dostanete do 3000 korun. To je v dnešní době super. Tak se přijďte podívat, já se budu těšit.